Hello, Chen Feifeng. 你好，郑培峰。Tomorrow it is going to be your first World's Tour Finals. Are you feeling a little bit nervous? 明天将会是你在国际乒联世界巡回赛公开赛第一次进入决赛，那你对此是否会感到紧张呢？明天是决赛，所以晚上就是回去好准备吧。那个紧张肯定是会紧张的，但是更多的是更兴奋吧。Absolutely, there will be a little pressure for me, but I will prepare for whatever comes. Dobrý večer ještě jednou, tak teď tady máme vítěze uplynulého utkání. Cheng Feifenga z Číny a my jsme se ho zeptali, jestli se cítí nervózní před zítřejším finálem, protože to bude jeho první na světové tour. A on řekl, že absolutně, že to bude na něj velký tlak, ale že se pokusí maximálně připravit. And the second question, your opponent had really big fan base during the match, really cheering crowd. Did it disturb your concentration?知道提切福德在现场有很多的粉丝为他欢呼，那你，就是对此你受到了一些影响吗？怎么说？他的粉丝可能给他加油，但是我在场上比赛的时候，可能更多是专心投入吧，然后就是自己打好自己，做好自己吧。Well, I just concentrate 100% on the match. I just.Do my best. Zeptali jsme se ještě Cheng Feifenga, jestli ho tak nějak neovlivňovala fanouškovská základna Liama Pitchforda, která tady byla nyní velice, velice silná. No on řekl, že během zápasu se maximálně soustředí na svůj vlastní výkon, takže ho to žádným způsobem neovlivňovalo. Thank you very much for the answers.Good luck tomorrow. 谢谢，也很就是很开心，今天大家来观看我们观看比赛，然后大家辛苦。Thank you for everyone who cheer for me. Thank you. 感谢陈飞，陈飞飞，也谢谢感谢观众们，谢谢观众们。祝大家平安夜。A my se podíváme zatím na... A před námi je další zápas. Tedy there is in front of us a next match. So we are up to it.